Roláda Pavlova neboli sněhová roláda je lehký, elegantní dezert, který je časově nenáročný a potěší všechny milovníky sladkých, smetanových dezertů s ovocným překvapením uvnitř. Pojďme si ji spolu připravit. Na roládu budeme potřebovat 170 g bílků, 230 g cukru, 1 vanilkový cukr, 1 polévkovou lžíci solamilu a 1 kávovou lžičku vinného octa. Bílky pokojové teploty si nalijeme do mísy na šlehání a začneme je šlehat na nejnižší otáčky a postupně přisypáváme cukr. Na nízké otáčky mícháme až do rozpuštění cukru, což může trvat i několik minut. Mezi prsty nesmí být cítit krystalky cukru. Když je cukr rozpuštěný, otáčky zvýšíme na maximum a vyšleháme flesklý a pevný sníh. Nakonec do sněhu nalijeme vinný ocet a vsypeme solamil a necháme krátce zašlehat. Během šlehání si zapneme troubu na 200 stupňů Celsia na horkovzduch. Připravíme si plech vyložený pečicím papírem a přendáme na něj vyšlehaný sníh. Sníh rozetřeme na plech tak, aby měl přibližně velikost 30 x 40 cm. Plech vložíme do trouby předehřáté na 200 stupňů Celsia a hned snížíme teplotu na 150 stupňů a pečeme přibližně 30 minut. Plát by měl být na povrchu upečen do křupava a uvnitř zůstat bílý a pěnový. Po upečení stáhneme i s papírem z plechu a necháme vychladnout. Připravíme si čistou utěrku a roládu na ni překlopíme a stáhneme z ní pečicí papír. Na náplň budeme potřebovat 500 ml smetany na šlehání, kterou si vyšleháme. Smetanu šleháme nejprve na nízké otáčky a když nám zhoustne, zvýšíme otáčky na maximum a vyšleháme do tuha. Já jsem přidávala žádný cukr, ale můžete si klidně lžičku moučkového cukru přisladit. Šlehačku navrstvíme na roládu a rovnoměrně rozetřeme. Směrem k okraji, ke kterému budeme roládu rolovat, natřeme jen tenkou vrstvu krému, aby nám krém při rolování nevytékal. Na šlehačku navrstvíme ovoce podle chuti. Nám právě dozrávají pozdní maliny, tak jsme tam dali ty. Jejich nakyslá chuť se sladkým těstem a šlehačkou perfektně doplní, ale byly by skvělé i jahody, borůvky nebo ostružiny. Roládu za pomoci utěrky zatočíme a dáme vychladit na hodinku do lednice. Pokud máte někoho, kdo vám bude asistovat, podstatně to usnadní práci. A můžeme servírovat. Roládu je nejlepší krájet zoubkovaným nožem a po každém řezu si nůž otřít. Na přípravu této rolády není potřeba žádná mouka. Roláda je proto bezlepková a vhodná pro všechny, kteří nemohou konzumovat lepek. Na její výrobu spotřebujeme přebytek bílku. Já si bílky, které mi v kuchyni přebývají, dávám zamrazit do skleničky do mrazáku a v momentě, kdy se mi jich dostatek nazbírá, je rozmrazím a použiji. Roláda chutná nejlépe v den přípravy, i druhý den, ale další dny už nasákne dost vlhkosti, tak s tím při její přípravě počítejte. Budu ráda, když recept vyzkoušíte a napíšete mi do komentářů, jak se vám roláda povedla. Děkuji za vaši podporu a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně.